Takže zdarec, hele, dneska to bude výška na zvířátka a testování kola. Já už jsem teda dojel, takže vím, co mě tam čekalo. Ten blázen, jedu s Honzou Hornetem, jsme jeli. Ten blázen mě tam teda jako protahl peklem. Jo. A no, kolo jsem otestoval teda opravdu perfektně. Co musím říct je, že jsem podcenil řazení. Opět. Tentokrát to nebyla povolená osa, ale tím, jak jsem dával nový to kolo, náboj, tak se změnil ta poloha té kazety a já jsem si to nevozkoušel. Jenom tak narychlo na prázdno a to byla chyba, takže jsem jel na nějaký 4 převody. No a tak ujel jsem to. Takže nebudu to zdržovat a jedem se podívat na ty zvířátka. Zůru na to. Tak jo, dneska chce jízda s Honzou. Už mě honí od začátku. Jsem na to zvědavý. Na mě tahá prdelema. No, na pevňáku tohle fakt dobrý. No, šel jsem to, tyhle. To je vůl. To je jarový tousty. Uf. No, hele. Malý zaváháníčko. Ale dal jsem to. Je blázen. No co, hele, Plzni jsou taky takovýhle stezky, ne, co? Lesní zvěř. Občas tady někdo chodí, jezdí. Paráda. A ti musím říct, že ta vidlice funguje parádně teda. A. V tom celopádu bych si byl asi jistější, ale já potřebuji otestovat prvňáka, že jo. A jestli přežije tyhle jeho jízdy, tak už tam přežije úplně všecko. No, jsem se vyskočil. Tu krátkou stavbu mi to jde dobře, že bych měl to nový kolo. Ještě jsou parádní. No a pomalu skopřet nebudu, teda nepojedu. Si jsem to nerošlapal, ale... Když to mě bude prdelema. Víš, každopádně vlastně on ani sám neví, kde jsme. Huh.
Tak asi jsme dobře. Jedu dobře, jo. Jo, a ta vidět se fachá fakt perfektně, jo. A prostá spokojenost. Uaha. Jo, tak tenhle si jestli za odměru. Měl jsem si dát novou sedlovku. A co? Tak jsme na zvířátkách. Ale jakože toho tady je, takže jsem někdy vyrazil s dětma. Ale jo. Koukejte na to. Je to tady neúrekom, řekl bych, že jako na výlet s dětma pěkný. Hodím vám sem mapku s bodem, kde to je, kdybyste se sem chtěli někdy vypravit. Je to pomodrý, nevím odkud, že jsme přijeli úplně odinut, jo. A rozhodně to stojí za to. Jako fakt se mi to líbí. Tak. Ještě spodek. Z druhé části. A máme friendu Brablence. Ještě nám chybí brousáček. Myslím, že bude nějaký díl, ale ktek, upadla mu lopatka. Tady přistálo nějaký letadlo, taky to nedalo. Máme nějakou knihu. No jo, tady se člověk může zapsat, kým to zavřem, ale to nedrží. Je to zkroucený. Ale chobotničky z druhého patra. No jo, urvajs. Vrtulník. No, pěkný. Moc hezký. Takže pro výlet s dětma ideální. A možná by to chtěl nějaký lepší počasí. Ale váška. Takže teď tam uvidíte mapu a bod, kde se to nachází. Vy teď už si dohledejte. My jedeme dál.
No, tak nás začalo sněžit. Neříkal jsi náhodou, že nepřijde to sněžení? Ho. Moc pěkné. Moc pěkné. Jo, už kouže to. Ale jo, dobrý. Tyvo, jsem nahoře, ale ten mi dává. Jo. Ty krávo. Tady nic horšího na Brdech není to. Je tady jako ty vole. Jsi tak na hovno. Jíko. A ani to není to jiné kopce. A jo, ty vole, ale bořím se gumou, ty vole, do bahna. Nebo do písku, nebo co to je. No. Tak jo. Tak nakonec ještě takovýhle masakr si dáme. Vodička, což? Ale to s kopcami stojíme spolu. Jo. Tady tě žilo, ne? Co, breakdance? Ty krávo. No. Ale to, ty krávo.